ever since the Sauber of Felipe Massa passed Jenson Button into Turn 1 at the very first Chinese Grand Prix in 2004, Shanghai has consistently provided close racing and extraordinary memories. It's where Lewis Hamilton effectively lost the title in his rookie year, and it's where Nico Rosberg claimed Mercedes' first win of the modern era in 2012. We start a lap here at Shanghai with the long, difficult right-handers of turns 1 and 2, the first of 16 corners that make up this 3.3-mile circuit. The incredibly long back straight provides the best passing opportunity of the lap, with speeds in excess of 200 miles per hour before the braking zone of turn 14. Joining me once again to take you through this race is the effervescent Anthony Davidson, and I'm very much looking forward to it getting underway. You raced here, of course, didn't you, back in your Super Aguri days in that infamous Chinese Grand Prix of 2007? Yeah, that's right. I didn't last that long though, unfortunately. Qualifying had gone pretty well, but my brakes failed quite early in the race, around lap 10 or 11, something like that. And of course, back in 2004, I was the very first Formula One driver to complete a lap of this circuit. Just thought, mention that for you, Crofty, like a good stat. It's a fairly tough circuit on the brakes here though, you know, it's that long back straight down into turn 14, and then you got turn 6 and 11, they're quite heavy as well. On top of that, managing your front tyre wear is always a challenge around here, so there's a lot to keep in mind during the Grand Prix. We're almost ready to go then, and this is what the starting grid looks like for today's race. Daniel Ricciardo starts from pole position today, edging out Max Verstappen, who'll start from P2. Looking down the rest of the grid, we have Raikkonen, Vettel, Lewis Hamilton, and Bottas, Magnussen, Alonso, Hülkenberg, and Sergio Perez, Sainz, Ocon, Pierre Gasly, and Grosjean, a Williams, Leclerc, Stoffel Vandoorne, and Brendan Hartley. Ericsson and Lance Stroll rounds off the grid. Now it's almost time to lights out, so let's go down to the track. After the points finish last race, let's aim to keep the momentum going. Zdravím vás, jsem F-Decision Sarina a vítám vás u třetího závodu druhé sezóny v F1 2018, kde startuji místa 15. A Jesse nám ukazuje, že třetí až pátou sedmou závodu bude ovlivňován deštěm a pak bude zase trať suchá. To je trať, nebude pršet prostě. Chápete, jak to myslíte? Jak to myslím, já? Dokončili se nám upgradey, myslím, že to jsem vám ukazoval v minulém díle v Bahrajnu. Upgradey přítlaku, ještě teď jdeme na start. Zapnul i hned bylo dosti spaliva. Pozor na plní zatáčku. A tohle se nepovedlo, takže pojďme rychle na restart. Na druhý pokus odstartujeme dobře. Now that we've got some points on the board, let's continue this for... Jo. Tak snad na třetí pokus to vyjde. Ericsson mě trefil.
DRX vám netrefil. Pane, jsi na 17. místo. Co bude s tím jménem pořádném, jen se tvrdí. A tady Charles Leclerc za Uberu. Posunul se na místo 14. Za Pierre Gaslyho, na kterého se pokus... Tak ne! Chtěl se říct, že se na něj pokusí zaútočit. Takže ztrácím veškeré pozice. Teda pozici jsem... O pozici jsem nepřišel ani jednu. Trošku jsme se čukli. Max Verstappen, za nejtěžší kolo závodu, já tady měl špatný výjezd. Ano tak. A tam vzadu Romain Grosjean. Neumlékl kožebku doprava. Na čele opět oba Red Bulli. Útok Romaina Grosjeana se opět nepovedl. Já se žiju další čas na Pierre Gaslyho. Letí do defenzívy. To se opět další nejvytěžší kolo závodu. Bude útočit Charles Leclerc. Já jsem se v pořadí.
tam ale leje jak... A to už neužijím. Tohle už neužijím vůbec a... Leclerc, zdá se, že bude útočit? Ne, on se musí bránit k útokům. Asi za mě na Grosjeana. Takhle, teď otázka, jestli se zajde do boxu nebo ne. Pro suché, žlutě označené pneumatiky. Uvidíme, jak silný bude ten déšť. No otázka, přizomna suché nebo přechodné? Já jsem to vůbec nezvládl, tuto pasáž. Uvidíme, kdo jede do boxu. Útok Leclerca na Romana Grosjeana, můžu se i na mě. Teď jsme se trošku srazili. Cože? Další D2 se změnil remove? Haló? Pomoc? Ty vole! Další D2 se změnil remove? Důvod 0x87... Se ještě neřešil. You're doing well out there. Keep it up. We're looking at about 10 more minutes of rain. 10 minutes. Tak, a teď se to krešlo úplně. No, zkusím to za chvíli ještě restartovat. A samozřejmě budeme se začínat od začátku. Tak se nic nerozbilo úplně. Vidíš, že to je poprvé, co mi spadla hra.
Počkejte. Zatím to vypadá dobře. Zatím to vypadá dobře. Nechme se překvapit. Všechno jsme si už prošli jednou, tak teď si všechno budu muset zase nastavit. A uvidíme, jak proběhne start. Další špatný start. Lepé jde přede mě. A pozor, tady se Brandon Hartley. Virtual safety car, virtual safety car. Reduce speed immediately and keep a positive delta. Dobrdele. Let me know you're okay. Tam stála jedna False India. Pojďme si na to ten divoký sáv podívat. Tady je Brandon Hartley. Tu první zatačku chtěl najet vnitřkem a tady Stoffel Fandom. Tady jsem se srazil s Marcusem Ericssonem. A to ten další budeme pokračovat tady. Pod virtuální safety carem tady. Hodně jezdů zpomalilo. To se však netýkl. Rozbíjeli se další a nakonec se rozbil i já. Now that we've got some points on the board, let's continue this form. Takže. Co to je tohle to? Odstartoval velice dobře. Kusí si tady naspat vnitřkem, dostal se zborování za kolizí s Stoffel Fandomem. Posunul se na 13. místo před Romana Grosjeana a Pierre Gaslyho. Dostal jsem se na 11. místo. Bojuje tady ještě s Carlosem Sainzem. Tady za motocicletou byl Nico Hülkenberg, Esteban Ocon. No, počkej, počkej Carlosi, neujížděj mi. Já chci ten bod. Okay, that's a good start. Keep it up. No odebře se špatně. A ty půjzdy plnila zatáčkama mě vynesly až na 11. pozici. Bohužel jsem zvolal, jdu pomalu pasák před tímto zatáčkou.
Leclerc se pokusil na útok. Na čele letos asi tradičně oba Red Bulli, Daniela Ricciarda, Maxe Verstappena a další útok Nika Hülkenberga. Tentokrát se to povedlo Daniel Ricciardovi, zase se máme zakončit s Nikem Hülkenbergem. Esteban Ocon to teďka zkusil a pořád je za mnou, zůstává za mnou. Škoduji tady další jezdce. Kapky deště. Je z vám z velké dálky. On to teďka zkusí vnějškem. Musí se pořídit až má jedničku. Nico Hülkenberg. Kolize s Nikem Hülkenbergem. Gap to car in front is 5.6. No, takže to nevypadá tak poškozeně, že bych ho musel měnit.
tak já jim nezvládám. Páno, si mi ten risk vyplatil, že nebudu měnit přední křídlo a bez toho, bez toho dva body tady! Tak, co se tady stalo? Tady veselko na mě najel! A stali Stoffel van Dorn! Ale víte vy co? Tak si to křídlo nakonec vyměním. Okay, box, box, box. We're adjusting the strategy. Come in this lap. You have a lot of wing damage. Box for a new one. Tohle už bude strašná ztráta. Já jsem ještě navíc debil. Tak si tam si pořádně šlápnu na plyn. Mně se zdá, že ten déšť není tak moc silný, aby si museli přezouvat na ty přechodné pneumatiky. Jestli pořád pokračují. Tohle kole stále nikdo nezajel do boxů. Přetáčení smyka. Je to podobná rána, jako měl v loňské velké ceně Číny Antonio Giovinazzi, když nahazoval Pascala Wehrlein. Padlák Zaubru. To se sníží z paliva. Leclerc CTčkou šep pořadím z hůru.
minulé sezóně této hry dal však 20 disků do cíle. A jeden ze stylů Renaultu je v boxech. Pojďme teďka tlačit a jsou tam další jezdci. Včetně mého týmového kolegy Lance Strolla. Je to taky Esteban Ocon, Sebastian Vettel. Ne? A skutečně se teď přizouval na přechodné pneumatiky. Napodobení Antonia Giovinazziho. Posouvá se ryška. Ale myslím, že za chvíli... DRS has been disabled by the stewards. Tak myslím, že se přestane pršet. Budu běžet i počasí, že počasí a nezajedu do boxu, zkusím risknout to všechno dojet na slikách. Safety car. Ty vole. Ježiši. A z toho cyklu nepůjdou přede mě. A Stroll, ten můj útok chytá a soutěká. No overtaking, reduce your pace. Keep your delta number positive as we form up. Myslím, že tady době by mělo přestat pršet.
safety car is waiting for the leader. You may overtake it. Overtake the safety car. To musím hodně brzdit. A new strategy is available on the MFD. Copy that. Do riskovat. Some information on Stroll. They have some kind of mechanical problem. Hlavně nedostat akvaplany. Jenom budu doufat, že ten déšť co nejdříve přestane. A ten Stroll končí! Race director. Ergot. Pojďme se tady na tohle podívat. Tady už od... Tady na tohle doplatil Esteban Ocon. Můj tým, můj kolega, který pod safety carem končí. Jezdí v boxech. Marcus Ericsson, který teď byl. Has dropped out of the race. Go Ranger Fair. I thought I'm posral. Check your MFD for a new strategy option. Are coming in for inters. It's touch and go, but could be worth the risk. We'll be ready if you want to box. Musím brzdit výrazně brzy. Vidíš? Vidíte? A new strategy is available on the MFD.
tak tohle to už je vážně přehnaný. Safety car in this lap. Let's make sure those tires are up to temperature, and remember there is no overtaking until the first safety car line. Stay in position until the green flags. Check your MFD for a new strategy option. Copy. Ale teď máš šanci je dojet! Uvidíme, kde bude ta plač suchá! Okay, clear. A dojel jsem to startovní pole! Ty vole, jaký tačivý limity! To už se mi děláte srandu, ne? Do prdele. Pořád to kouže. A Kimi Räikkönen bude asi přede mě. Check your MFD for a new strategy option. Confirmed. Teď už je příliš pozdě. Palivo na pětko, všechno na sebe na bohatou směs. A tím pořád nic. Další smyk.
což neprší vůbec. Ale vody kolem trati je víc než dost. A hodiny jako přes kopírák. Okay, that was a big one. Confirm you're okay, please. Pokusil se o sense o ten risk. Nevyšlo to. Nevychází to pořád. Protože trh už je dostatečně suchá. Okay, the stewards have now disabled DRS. DRS is now disabled. Ale už to DRS bylo i předtím deaktivované. Alebo na tři kola. That looked bad. Are you all right? Let me know you're all right. To už jako přes kopírák tohle. Vole, jaký tračový limity, už mi s tím dejte pokoj! A už to má fakt dost tohohle. Has been enabled. DRS is now enabled. Tak teď jsem zvědavý, jestli teďka s přechodnými pneumatikami. Teď jsem konečně požijí pořádněji. Trochu se stávám ty dva Francouze jenom, že? Je to všechno teďka už na nic.
A poslední kolo závodu. Začali zatím ujíždějí oba jezdci Red Bullu. Víte, ten závod další určitě bych byl vejš. Tak jsem zase nezvládl. Ty dvě prohotačové zatáčky. DRS-ko z toho nakonec nebude. Že i tohle závodění riskování. Už se na ně dotáhl, ale na útok už to nevyjde vůbec. Nic. Proč jsem 18? No, safety car, jasně, já. Tak tím finským závodníkem je Valtteri Bottas, který se postaví na stupně vítězů. Zkusil jsem pneumatikách na trati v době deště. Bohužel ten deště byl tak silný, že si musel přesunout na přechodný. Já jsem zkusil risk a sami vidíte, že mi to nevyšlo. Měl mít tak ten závod výrazně delší. Tak za prvé bych mohl přesout a za druhé, kdybych zůstal, Nico Hülkenberg, já jsem o penalizace 5 sekund. It was probably one of his best drives this season, and I was thoroughly impressed. On to the constructors then. Red Bull have extended their lead over the championship. There was also a strong showing from the Mercedes team today. A já se posunu na 18. místo také díky penalizaci, tentokrát penalizaci Estebana Ocona. 5 bodů rozdílu mezi Maxem Verstappenem a Danielem Ricciardem. Třetí Valtteri Bottas, čtvrtý Sebastian Vettel se posunuli před Kimiho Räikkönenem a Carlosem Sainzem. 7. Lewis Hamilton, 8. Fernando Alonso, 9. Sergio Perez. Oba Hasi si vyměnili pozice. A Fandor před Lance Strolla. Oba dva stále s nulou. Mercedes se posunul před Ferrari a McLaren před Haas. To je plný víkend bez rozhovoru.
stále vyrovná rivalita mezi mnou a Markusem Eriksonem. Lance Stroll se výrazně poskočil. No a zhoršení. Oni jsou sice spokojení, ale já spokojený rozhodně nejsem. Ale nebyl žádný rozhovor. Já se to totiž sám nastavil. Jasně, kdyby jsem byl 14. myslím, že... Tak. Takže to investují sem na kvalitu. V Azerbajdžánu by měly být hotové upgrady, pokud se všechno povede. Zkusím challenge s McLarenem v Monaku. Počkej, jaký tačový limity zase. Bus McLaren z roku 1982. Takže jaký začnou limity? Ty checkpointy se... každýmkoliv posouvají. Zapnula si bohatnostní spaliva. A další zvonění. No.
třeba jenom 1 kilometr. Už je to zatraceně blízko! Checkpoint tady za tunelem, nice! Yes! If you continue to cut corners, the stewards will give you a penalty. No jo, Jeffu, už měl trebu. Ale povedlo se! Zvládl jsem pozvánkový event. Nevím, co za to jako dostanu. Každopádně příští díle pojedeme zde v Baku, kde minule to byla velká paseka. Já se s váma pod to chvíli loučím, děkuji, že jste se dívali, já zatím nasedanou.